Pokoj a dobro. Písmo svatý, hlavně evangelia, jsou pro nás taková učebnice života, učebnice toho, jak Bůh jedná, nebo jak my lidé to máme. A je dobré se nad tím zamýšlet. A tak mě napadlo, když jsem se potkal s tím příběhem Matouše celníka, jak byl povolaný, že vlastně tam můžeme zahlídnout věci velmi praktický pro nás, tak jsem si řekl, že nabídnu. Asi to známe všichni, ten příběh, nebo většina doufám, že tam pán Ježíš někde šel okolo a viděl v celnici sedět Matouše a řekl, pojď za mnou. On vstal a šel za ním. A jednak to, že ten celník Matouš tam prostě seděl v celnici, byl prostě v práci, měl šichtu a vůbec asi nepředpokládal a nečekal, že se něco stane ten den. A najednou nějaký člověk, který on vlastně nějak asi neznal, nebo jo, mu najednou říká, hele, pojď za mnou. A co myslíte, že by nastalo, kdyby do téhle banální situace všednodenní, jako kdyby se to stalo, tak kdyby on prostě řekl, no, tak hele, já mám teďka práci, já jsem v práci, tak já pak až skončím, tak přijdu a kam mám přijít, nebo... To by byla taková asi jako možná logičtější a přirozenější reakce. Co myslíte, že by nastalo? Myslíte, že by pán Ježíš řekl, jo, tak dobře, tak až to tady dokončíš, tak přijď, ale já budu tamhle. Já si troufnu o tom pochybovat. Asi by ten Matouš nebyl apoštolem Matoušem pak. Asi by bylo všechno trochu jinak. Rozhodně v jeho životě. A tohle je věc, která se může stát a stávat i nám, aniž to tušíme. Že i nám Bůh promlouvá v srdci, ve svědomí, nebo v různých pohnutkách, nebo v okolnostech. Jo? Že zažijeme taky v těch svých všedních, banálních situacích, které my vůbec neočekáváme, žádnou změnu, žádný vývoj, že nás někdo vyruší v práci, něco po nás chce třeba. Jo? Nebo máme pohnutku, ale tohle bys možná mohl, nebo měl, nebo ale tohle už nech, nebo jo? Teďka ale spíš by bylo lepší tohle a jako pohnutky boží, které v nás nějak proběhnou. A my možná, aniž to tušíme, se okrádáme o velký přívaly milostí a vyhybek v životě, který by nás vedli úplně do jiných dimenzí, kdyby jsme řekli ano. On i hned vstál a šel, dokonce jinde, když pán Ježíš povolával, tam vyskočil třeba, nebo jo, i hned, jo, že prostě reaguje na ten podnět. A já mám pocit, že my lidé často prošustrujeme tyhle podněty milosti, spojené s tou pomáhající milostí pro tu chvíli, že to odložíme. Že si řekneme, jo, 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 dobrý, jo, to bych měl, nebo jo, to chci, nebo jo, jo, já vím, teď jo, jako a trošku to jako odložíme, ono to pak jako ten čas posune a už z toho nic není. Už na to zapomeneme, nebo už se ty okolnosti pak nějak zamotají, že už to nejde, nebo něco. A my vůbec nevíme, co by mohlo být, kdyby. Tak to je jedna taková věc. Já si z toho beru poučení, pohotovost, reakce, odpovědi, taková prostě poslušnost víry, nebo já, jo. Když jako vnitřně cítí, je to se to určitou bdělost, když cítím, hele, tohle bych měl, tak všeho nechat a udělat to, pokud můžu. Pokud cítím, že to mám, tak udělat, že to je ta pohnutka správná. Aby se nestalo to, že mi to uteče. Tak to je jedna věc. Pak další věc, která mi tam ještě napadla, pak najednou je hnedka následuje, v jeho domě pak bylo mnoho celníků a hříšníků a jedli s Ježíšem. Takže on vlastně, pan Ježíš řekl jemu, pojď za mnou, ale vlastně tím strhl lavinu. Tím, že on vstál a šel za ním, tak najednou do jeho domu přišlo hromada dalších lidí a měli účast na té radosti ze setkání s Ježíšem. Takže někdy ta naše poslušnost víry nebo pohotovost reakce na podnět milosti v sobě skrývá veliký požehnání i pro naše okolí, že se tím může jakoby strhnout lavina, ze které pak má užitek i jako daleko víc lidí. Jo, že to je jaký jako počátek. Tak to mě tam taky zaujalo. A pak mě tam ještě napadlo, byli tam farizové nějaký, ty to pozorovali a ty nedokázali mít účast na té radosti. Protože možná se trochu povyšovali nad ty celníky a hříšníky, že říkají, my jsme lepší a oni jsou horší a to my to máme jinak a tyhle věci fungují takhle, protože my to známe, my jsme z té synagogy nebo kostela, nebo pro nás, že jo. A to taky se nám může stát,
že ani si to uvědomíme, že my můžeme být v té roli těch farizeů, že kolem nás je nějaká pohnutka milosti, nějaký proud, něco se děje. Ale je to jinak, než bychom my čekali, než si představujeme, nebo když máme pocit, že by to přece takhle mělo být. A právě protože je to tak jako nějak trochu jinak, tak to odmítneme, nebo nejsme schopní se do toho zapojit. A nebo pohrdáme těmi lidmi, kteří nám nepřijdou dost dobří na to, aby přece Bůh se jima zabýval. Jo? Takže vlastně jako se o to okradem. Prostě jako mě napadá slovo nebýt schopen přijmout milost, nebo mít účast na té milosti. Takže oni místo, aby se z toho taky radovali, tak oni řekli, že je to nějaký divný a proč jí s váma, a to já takhle ne. Jo, navíc ještě neřekli to přímo Ježíši, řekli to tam těm jeho učedníkům, že tak jako podloudně trošku. Jako, jo. A on to zaslech a řekl, lékař nepotřebují zdraví, ale nemocný. Čímž právě naznačuje ještě to, že dokud člověk nepozná, že on je ten slabý, křehký, nemocný, potřebný, tak vlastně neumí zachytit tu pomoc. Protože si myslí, a to je dnešní doba, já jsem soběstačný, samostatný, já si poradím, já nikoho nepotřebuji, na to, že nějakého pambíčka, že jo. A vlastně ta milost pak projde kolem úplně na prázdno. No, takže takovýhle pár věcí mě napadlo, že by z toho šlo vytěžit. Tak ahoj.